Jardo, ráno si přišel do Pardubic a hnedka večer si chytal zápas. Předpokládám, ty první pocity jsou spíš zklamání. No jsou, no, tak prohráli jsme, takže to je vždycky zklamání a říkám, nečekal jsem, že se dostanu do brány a nakonec bohužel nedošáli jsme na body. No. Ty jsi tu první třetinu viděl ze střídačky, v čem byl největší problém? Boleslav vedla 3-0 a dá se říct, že to vedení si relativně v pohodě udržela. A myslím si, že v pohybu, no, že na nás vlítli od začátku, vlastně diktovali to tempo, a nahazovali puky, byli první na těch pucích, a měli tam nahazované střely a třikrát jim to tam spadlo. No. V té druhé třetině jsme se herně trošku zvedli. Co tam chybělo k tomu, aby třeba ta ztráta se podařila ještě snížit? Možná trošku štěstíčko, no. Tam jsme měli zastavu 3-1, 2 na 1. Kdyby jsme dali na 3-2, možná, že by Boleslavský znervoznili trošku a bohužel ten gol jsme nedali a myslím si, že i ty přesilovky nevypadaly špatně, ale bohužel nám to tam nespadlo. No. Když jsme u té druhé třetiny, kdy jsi se vlastně dozvěděl, že půjdeš do utkání, chtěl ses třeba během přestávky připravit? Hnedka vlastně, jak se šlo z ledu po první třetině, tak mi trenér golmanů řekl, že půjdu do brány, takže jsem to věděl hned. V té třetí třetině už jsme hráli vabank, nebo jak to bylo, když se vrátíme k této pasáži? Myslím si, že jo, no, že už jsme nehráli tak poctivě dozadu, že jsme prostě to museli zkusit a myslím si, že kdybychom bývali dali góla na 3-2, že by to ještě bylo zajímavý. Bohužel říkám, nedali jsme ho, dostali jsme Lacinej na 4-1 a bylo po zápase. No. Já vím, že ta odpověď bude ovlivněna dnešním výsledkem, nicméně jaké máš zatím první pocity z Dynama? Zatím pozitivní, jako říkám, parta kluku je perfektní, zázemí je neuvěřitelný, takže teď chce ještě to potvrdit v těch zápasech a získávat body, aby jsme se dostali ve čtvrté tabulce. No. A poslední věc, jak se ti chytalo, protože přesto jsme prohráli a inkasoval si dvakrát, tak tam bylo poněkud dost povedený zákroků. Mám toho teda plný kecky, jo, ale chytal jsem mi celkem dobře, no. Ještě to ze mě teda vypadávalo, potřebuji si trošku navyknout na ten jiný styl hokej, přece jenom jsem měl 2 dny volno, včera trénink v Mostě, takže to nebylo úplně ideální příprava na zápas. No. Říkáš jiný styl hokeje, zkus to přiblížit. Tak teďka poslední zápasy vlastně jsem chytal spíš první ligu. Vlastně poslední zápas extraligy byl v Olomouci na začátku prosince, takže ten měsíc prostě je znát toho výpadku a přece jenom to tempo je trošku rychlejší. No.